Taky krásky, vítáme vás u dnešního videa a rozpalujeme dneska brennu, z kterých je kniž blníka, takže uvidíme, co tam bude. Tak můžu začít. Tak jo. Jsou tady pomalu připravené kotlíkové bramburky s mořskou solí a rozmarínem od Bohemia. To jsou nějaký nový, to jsem ještě nikdy nevěděla. Takže to jsem hodně zvědavá. O, vím to hezky. No. Z kotlíku přímo. Tak ale ty jsou. Výborné. Ty jsou skvělý. Jo. Super. Takže tady máme další. Stejný, tak máme kotlíkové arašídy. Myslím si, že to bude taky skvělé, jak teďka jsme vytáhli ty bramborky. Nebylo to nějak kvělý. Takhle. Dostali jsme se do toho. Tak. Arašín. Jo. Yes, těšičku, ty já miluju. A to se sladkým chili, ale červený paprik. Chili a papriky. Nepálil, to dobrý. Jo. Výborný. Skvělý. Super. Máme co dneska mlsat u televize. To jo. Tak, já beru. Musou šokolád. Tedy nějaký kopečky čokoládový, co to je? Čokoládový desert. Nadýchaný francouzský čokoládový desert. Co k tomu potřebuju? Mlíko, tenhle lesáček, šlehám. A naleju do toho je, jo. Vyslovuje se to mousse au chocolaté. Ale tak jsem to četla dobře skoro. Nadýchaná čokoládová pěna, která se připravuje různými způsoby. Základ tohoto desertu je ale obvykle stejný. Čokoláda, bílky a cukr. Může v něm být také smetana, máslo, žloutky a trochu kvalitního alkoholu. Dnes je mousse au chocolat oblíbeným desertem v mnoha zemích. Jednoduše a rychle si ji můžete teď udělat doma pomocí novinky Doktora Otka. A jenom Niko se do toho přidá, já jsem myslela, že to musím šlehat a všechno. A jenom Niko vyšlehat, dát do skleníček a vychladit, takže to bude brzo na odbyt. Tak já se tady táhnu tohle. Je tady Sentex krvavý pomeranč. Mám to zkoušet. Chceš to? A chceš to ty? Jsem si to vzal na zejtřek, protože teď mám školení, tak bych si to vzal na zejtřek. Zajímalo, jak to chutná. Tak dobře. Tak si to pak přelejně. Do flaštičky, ne? Mě zajímá, jak to chutná. Krvavý pomeranč. Mhm. Čili krev a pomeranč. Jako pomeranč s červeným. No, mojím tak červený gréb. No, červený, no prostě gréb. Je to obyčejný pomeranč. S červenou barvou. Tohle o dlouhý době fakt jako hodně dobrý. Je to energeták, že jo? Jo, Sentex. Big spill of energy. Tak to je fakt dobrý a není takový ten umělej, není přeslazený, fakt je jako dobrý. Takový osvěžující a není tam ani nějak moc bublin, takže úplně akorát. Vše? Jo. Ježišmarie, kolik toho pití tady je? No dost. Pane bože. Tak, máme tady nějaký verity. A to bude pravý vařený čaj. A tady to je černý čaj s citronem. To vypadá takhle. Tak to vypadá velmi zajímavě. Nealkoholický nápoj ochucený. Pravý černý čaj se šťávou z citronu. Tak to chutná. Pravý vařený čaj? Mhm, tady taky. Jo? Aha. Já, ten je dobrý. Ten je výborný. Dobrý. Že? Ten je fakt moc dobrý. Tak. A ještě tady jeden. Tady ještě jeden. Ještě ten hlavu mám. Zelený čaj a broskev. Tak ten bude výborný. Berite. Ten je pravý zelený čaj asi. Ten bude moc dobrý. Ten je jak, to připomíná obyčejný ten iced tea zelený. Nestý. No, jak nestý to chutná, takový ten normální broskev. No, ten
Akorát tady to není tak přeslazený, tady to mi chutná víc. A nemá to takovej ten jako umělej ocásek na konci tý chuti. Pak moc dobrý. Ocásek. Tak já tady vezmu. Jo. To se hodí vždycky. Máme tady ketchup od Kendu. Kent prostě ketchup tomato. Obyčejný ketchup. Dobrý rostlinného původu se sladidly. Takže ketchup. Čekám, že bude dobrý. Já ráda takový ty spíš jako sladč se sladidly. Tak snad to bude dobrý. Jak? Já mám ráda takový, jako vždycky ketchup jemný, tak snad bude taky nějaký jako ten sladčí a ne nějaký pálivý, ale to by neměl být. Takže já myslím, že ten bude dobrý. Tak a já beru Pedro. Úplně úžasný bonbon, který já mám vždycky úplně nejradši. Sladká vzpomínka na bezstarostné dětství. Jú, tak to jsou suprový. Bylo ještě v tom sáčku, ne? Jo. Tam je smíchaný prostě takový no, to něco jak lipo a takový ty... To jsme si kupovali v tom sáčku přece. Jak se jmenou tady tyhle ty, taky to dělá jojo. Jojo a pak lipa, tam jsou takový... Nevím. A chutná to stejně. No dobře. Tak, a tady máme... Toma? Nádech. Neslazená a jemně perlivá. Má jako příchuť nebo je to normální voda? Citron a máta. Oh. Taky otevřeme, já myslím, že pití se vždycky vypijou, ne? Vodu já ne. Citron a máta, má to příchuť. No to já nevím, jestli to má příchuť, mě tady ty vody obyčejný nechutné. I když jsou slazené. No oni to pěkně, ale to bude... Musí nejedet, perlivá. Je to voda, no. Není to sladký. Ale to dobrý. Mně to tak chutná. Já nemám ráda moc slazený pití a tohle fakt... Já když už tak neslazenou vodu. Nebo neperlivou, ne neslazenou. Neperlivou. Neperlivou jo, s příchutí, no. Ale sladkou. No, musí být sladká. Tady to je prostě... Obyčejná voda. Jemně perlivá voda s příchutí, ano, není to slazený. A je to moc dobrý, mě to tady chutná. Tak a poslední věc tady je... Předposlední věc. Bože, co to je? My god. Rama. Rostlinné je jednoduše dobré. A je to s kokosovým a mandlovým olejem. Oh. A ako se to dá použít? Tady se to dá použít na tyhle recepty. Je tam vlastně recept brioškový chléb s medem a pečenou hruškou, nebo na brownie, nebo na tradiční britský cross. Bon. Doufám. Crossbun. Mm-hmm. Doufám, že crossbun. Takže na to se to dá použít. Tak to je super zajímavý. Mě by zajímalo, dá se to použít případně jako místo másla, třeba na toast? Jako to si nejsem právě úplně jako jistá, jestli se to dá takhle, nebo se to musí použít do nějakého pečícího receptu třeba jenom. Že to bude třeba něco jak hra na pečení, akorát prostě lepší varianta třeba, nebo kokosová, já nevím. Nevím, co si mám pod tím jako představit, co to jako je. Ahoj, jsem nová Rama, vyzkoušej mě. Vyzkoušej mě na namazání, vaření, ale i pečení. Jo, i namazání. Moji jemnou kokosovou chuť oceníš, zvlášť při přípravě všech sladkých dobrod. Jsem stvořena z kvalitních rostlinných olejů, vedle kokosového a mandlového také. To je také... Lněného? Lněného nebo třeba slunečnicového. Jsem bez laktózy, vhodná pro vegany a jsem jednoduše dobrá. Jo, no to jsem teda zvědavá, jestli je fakt dobrá. Já to otevřu, jo? Jsem dobrá, Rama? Ještě nevím, Ramo. Jsem nová Rama. Rostlinná a jednoduše dobrá. Ahoj! Taky tě zdravím. Já si myslím, že to bude hrozně hnusný. Já nevím. Voní to kokosový olej. No, tak můžeš si mě dát na pečení. Je to takový jako tuhý. Ne, samotně je to hnusný.
Tak si jako kokosový olej, takový víc našlehaný, který, z kterého se nestává hned voda. Voní to krásně. A třeba na to by to nebylo, to by mohlo být dobrý třeba dát si toast. Na to tady tenhle ten... tu věc. A na to ještě třeba marmeládu, to by mohlo být fakt dobrý, to zkusím. A řeknu vám ve vlogu, jak to chutná. Tak to jsem zvědala. Ty to asi ochutnout nechceš. Ne. Není to dobrý samotný. Já se tady věnuju totiž něčemu jinému. Dostali jsme ještě tady časopis, to má chvilka pohody. Takže jsem si to teďka díval, co v tom je. A je tam třeba... Vyšlápneme si na Děvín a pochutnejte si na Husičce. Je třeba takový článek pěkně ze Slovenska. Je to v rubrice cestování, takže super. Skvělý nápady to na křížovky, lampička pokrytá růžemi. No, prostě nápadů, nápadů. Nápady a nápady, no. Super. A nám už se tady jakože smívá, už myslím, že jsme i tak jako docela naprd vidět. No, já myslím, že tenhle box úplně skvělý, všechno super, všechno vyzkoušíme. Sice jako zase je tam moc pití, ale zase aspoň nějaký mosání. K televizce je tam... Tam je docela dost mosání, máme tam arašíry. Ta rama, to je fakt jako zajímavá, to jsem v životě jako neviděla. Mě zaujaly ty bramburky a ty arašíry, protože ty kotlíkové ty jsem teda zatím ještě neobjevil, nebyl jsem na nákupy, takže nevím. Já myslím, že možná, nebo třeba ještě je neprodává, já nevím, protože jsem ještě nevím. Ani myslím na ně neviděla reklamu, nebo aspoň já taky právě, že ne, takže teď říkám, že fakt nevím. Únor 2017 to má být, takže to už by mělo do našeho obchůdku se to asi ještě nedostalo. Asi to ještě u nás není, protože jsem to fakt neviděl. Ne, ale myslím, že super věcičky, já myslím, že nadupaný boxík, takže super. A my se samozřejmě těšíme zase u dalšího videa, mějte se krásně, zatím ještě, ahoj. Čau.